Steve's Ball Deodorant. Potí se ti koule? Pak je toto dobrá volba. Dobré ráno, čur... Jako začínám cvičit. Čas box, tady máš pánev. Čau, já jsem Oren. Právě mi přišel Mystery Box z CCC Labu. CCC Lab, to jsou věci pro geeky, takže i pro tebe. Ale pojďme se podívat na to, co poslali mě. Máme tady slamu, spousta slámy. Přišle mi výbušná koťátka. Karetní hra pro milovníky koťátek a výbuchů. Paráda. Přesně pro mě. Takže tady máme Toxic Waste. Já nevím, jestli se to dá jíst nebo ne, jestli... Co je? To ne. Počkej. Druhá šance. Oh. Oho! Instantní nule. Korean Black, to zní jak název péčka. Dobře, nebudu ohladu, je v tom i véča. Aha, Steve's Ball Deodorant, potí se ti koule? Pak je toto dobrá volba. Fixed, pořádku. No, mi se to nikdy řekne. Kde se mnou bude hrát na policajta a na zloděje? Aha, já vím, že ty jo. Harry Potter. Počkej, to jsou to, co tam jedli v tom vlaku, nebo kde to bylo? Jo, takhle. Tady nejsou žádný dobrý. Tady jsou jenom špatný. Zvratky, zkažený vajco, hlína, mýdlo. Tak nevím, co to je, ale zvratek budu. Oh, oh, oh. Dobré. To je hlína. No tak to je hnus. Harry Potter. Znova. Chocolate Frog. Mlažná čokoláda s křupavou rý... No star. Jo počkej, to už byla ta čokoláda. A moje zuby. To je raketa. Já vzal jsem k tomu kartičku, můžete to sbírat. Co to je? Jo, moment! Aha! Ne, já to furt nechápu. Tohle je mega dobrý. Čo, kolik to ještě je? Aha, to má být jako I love you. A krásula, smart one. Teď měřím 166, tak si zase mám dát 46. Alien. 40 years, 40 artists. Jak Bible. Oh! Nešahej na ni, ty bestie! Další čokoláda, hej, teď už nemůžu. Já jsem se snažil hubnout. Proč
Počkej, co jsou zase Harry Potter? Hele, další jídlo. Takže tady mám dvě věci. Wow. Noodle, chili oil. Takže mám tři věci, knížečku, spoustu čokolády, něco z čeho zvracím, hry na večer a další hry na večer. To bude asi všechno. Mám tady ještě pro vás slámu. Připomínám, že všechny tyhle deskovky, sladkosti, boží komiksy nebo taky pár hradíček nad 18 let najdeš ve speciální kategorii produktů na czc.cz. Takže jestli scháníš to nový Lego Star Wars a nebo ty super čuper pouta, běž se mrknout na czc.lab. Tak jo, díky moc za sledovačku a mějte se.